Takže lidi, já vás zdravím. Tohle je začátek mé nové série jménem Random Dropy. Je to prakticky normální Minecraft na verzi 1.21.4, ale máme tady takovou změnu. Jakýkoliv zničíme blok, tak padne jiná věc. Takže zničíme hlínu, dostaneme mangrove slaby. Tak to funguje pořád. A ty mangrove slaby zase zničíme a máme z toho netheriteový sword. No paráda, na začátek podle mě dobrý. No a takže bych chtěl udělat začátek takovéhle série a jak se dívám, tak jsme se spawnuli hezky do vesnice a taky si můžete všimnout, že jsem si dal startovní čestku, protože ty začátky v těchto je lehce těžké, protože jak jsou všechny dropy random, tak je těžké očekávat, co se může. Prostě progres je těžší, než byste normálně čekali. Takže já tady začnu ničit různé věci a budu doufat, že z toho dostanu něco dobrýho, ale tohle asi nemůžu zničit. No tady máme, to máme šípy, těch si pár vezmu. Z tohohle polish blackstone. Z toho jsou irony. Práce z toho, iron helma, tak tu si vezmeme. A z tohohle, jo, to je ten polish blackstone. A to je jiný loot zase, dobrá. Netheriteová sekerka. Nebudu si stěžovat, tak, ale teď potřebuju nějaký bloky na vystavení, postel jsem zrovna neměl v hlavě. Máme trapdoor, jo, to je tenhle. A prismaline crystal, takže to je nám docela k ničemu, ale postel tu si vezmu. To se bude hodit. Co pade z dřevěných schodů? Svíčka. Warped block, to se ničí normálně. Button, dobrá, a z toho nic. Oak log, button. Creeper hlava, no tak to si nechám. Tak z cobblestone je pressure plate, hlína, netherwart, tak ten nechci. A většina ancient debris. No většina tohle videa si bude jenom, jak povídám, všechny ty itemy, co jsem zrovna nazbíral. Takže doufám, že si to nějak užijete. Diamond. Tak počkej, tak to padlo z té svíčky, pokud se nemýlím. Dobré. Jo, počkej, možná z tohohle. Jo, z tohohle to padá, tak dobrý. Zelený svíčky. Z toho jsou trapdoory. Taky oxidized copper. To jsou andezitový schody. Hlína. Concrete powder. A ano, taky jste si mohli všimnout, že používám resource pack. Je to přesněji resource pack jménem Barebones, protože potřebuju, aby ta hra byla méně graficky náročná, protože hraju na takovém starém notebooku a hraní není zrovna příjemné. Takže se velice omlouvám za tuto kvalitu videa. A to je tak všechno. Nevím, jak dlouhý uděláme si to první video, možná tak 10-20 minut, tak takhle ty začátky, že bych udělal. No když tak mi řekněte, jaký budete mít na to názor. Já se podívám, ale z toho jsou... netheriteová helma, tak to si vezmu. Tak jo, tak tohle budu ničit, to se mi velice líbí. Tak, tohle si vezmu, není to curse dobrý. Tohle je curse of binding. Fire protection a tohle unbreaking, tak já si vezmu Fire protection, tohle si nechám, tohle zničím.
Tohle nepotřebuju. Poison, tak to nechci zrovna. Tak počkej, máme 7 obsíků. Máme 11, to mi bohatě bude stačit. Možná bychom si mohli udělat waypoint, pojmenujeme si to spawn. Tak, ochrana vodu. No a já si možná myslím, že bychom si v téhle vesnici mohli rovnou i udělat možná nějakou menší bejsku, nebo jakoby možná si ještě tady projdu po okolí a uvidím. Projdeme se, někam dojdeme a uvidíme. Wow. To je ship loot, pokud bych si měl typnout. Jo, buried treasure, tak to je. To je loot. Takže to asi nebudu potřebovat zrovna. A už se mi plní inventář, to se mi moc nelíbí. Ježišmarja, teď jsem tam skoro spadnul, tamhle vidím dýně a ovce, ale tady je měď. Vidím nějaký uhlí, potenciální nový bloky, co by se mohly vytěžit. Zastounuji chleba. Tak to rád vidím. Ano, já vím, nemá se kopat pod sebe. Hlavně na mě v komentářích nekřičte, já si to uvědomuju. Tak prismalinový slab, to by byl Dark Oak Sapling a Potion of Harming. Ježiši Maria, proč dostávám tak špatný potiony na vypití? Proč to, ježiši, proč to nemůžu vyházet z potion? Tam je Enderman, ne, to je kůň, už jsem si říkal, co by tady dělal Enderman takhle. No a ovečky, vezmu si vlnu z vás, tu si nakradu, semínka, tak ty zrovna nepotřebuji, co jinou vlnu. Tady máme shadow ovci, světle, shadow, to je si deadhorn korál a envilka, tak tu si nechám. A tady vidím ještě hnědou ovci. To je Iron Door. Cedulky. Copper Bulb. No, tak z toho nic. Bait Knots, to se mi vůbec nelíbí. Tady máme nějaký hezký kopeček, možná, že bychom si udělali barák takhle v té skále. Třeba z kvarcu, kdybychom zjistili, z čeho je kvarc, tak bychom mohli udělat. Ale teď než začne noc, tak já už se pro jistotu vyspím. Hezky jdeme spinkat. Ježišmarja, to jsem si možná těch postelí mohl vzít víc, ale počkat. Teď ona je to jenom sestičky. Paráda. No, jak pak se dívám na mapu, tak nevidím zrovna nic hezkýho, ale tady bychom si možná mohli dělat druhý waypoint, pojmenovat si to nějak budoucí barák. Tak, pojmenujeme si hezky budoucí baráček ve skále a dostali jsme smoker. Ten je shulker box, bambus a diamantový meč, tak ten nepotřebuji. Jsem si možná mohl vzít ještě jednu, když jsem tam těžil ty hay bale v té vesnici. No ale nevadí. Tak už vidím, že na mapě vidím nějakou plážičku a nějaký ten Dark Oak biome. A kudy to tady obejít, to nevím teda. No, podíváme se na mapku. Tady máme nějaký
krávy a to vypadá jenom na plážičku. Ale černá ovce. Tam něco padá z černý vlny. Lekterna. Spruce Fence Gate. Jungle cedulka. Copper Stairy. Activate raile. Nějaký ty stairy. Cut Sandstone Slab. A obsidian, dobrá. Obsidian je z černých vln, to bude dobrý si zapamatovat. No a tady asi, že bych jel možná přes tu vodu, co pade zatím z toho. Jo, to jsem zapomněl říct, že mám tady trikapitátor na stromy. No, to padlo z listů, ne? Z toho je gravel. Spruce dory, dobrá. Diorit. A to jsme zase u svíček, tak to se mi nelíbí moc. Tak já si udělám nějakou tu loďku, já jsem tam nechal ten crafting, ježišimarja. Nevadí, uděláme si vždycky z mangrovu a rovnou si udělám 2 do budoucnosti. Z toho vůbec pade bambusová a z toho nic nevadí. Tak, já si plavu se svou lodí. Je tady ještě takový menší vizuální bug, když se dobře natočí kamera, tak se dá vidět. Ale ono to moc nepomáhá, záleží na co to chcete využít, jestli na Stronghold, Ocean monumenty, anebo jenom na potopené lodě. Ale tady už vidím nějakou pevninu. Pevnina na obzoru. Ale čekal jsem, že bude zrovna větší, když tam možná to vypadá, že je tam trošku větší. Nevidíte? To je lodička? Ano, to je lodička. Tak kudy tam vlezem? Tudy asi ne. Ale tady by měl být trapdoor. Tak těsně. Ne, tak trefil jsem se. Tady je tu další místnosti a tady by měla být čestka a co si vezmu? Asi jenom uhlí si vezmu. A ještě možná měla být jedna vzadu, pokud si pamatuju správně. A to by měla být s bullet treasurem. Ne? Tak ne? No nevadí, aspoň, že jsme na nějaký té pevnině, ale možná tady to vezmu. Chvilku přes nějakou tu Vltavu, Otavu tady plavu. No, nevidím nic moc hezkýho, jenom stromy, lesy, ale teď se trošku zase vracíme takhle. Na mapě vidím jenom jeskyněvičku, tak to mi nepomůže moc. No, tak tady se zase vracíme na vodu. Tak to jsem tady hezky ke slepičkám. Jak pak se máte, holky? Víte? Jo, vlastně z nich nedostanu žádný bloky, že bych je vytěžil. Já mám ještě u sebe ten cobblestone, tak bych ho možná mohl využít. Pressure plate, hlína. Jo, netherwart, tak ten mi je teď docela k ničemu. Ježiši, tady zase vidím nějakou tu vodu, tak já si připravím lodičku do inventáře. A hele, vidím na mapě nějaký led, tak to nevím, jestli je pro mě dobře nebo špatně. Špatně, že tady nebude tak hezká krajina biom, ve kterém bych se chtěl zbavit led. Já hledám cherry biom, ale zároveň jak je to tady zase zmrzlý.
tady zase můžu hezky klouzat, takže... Pokud tady nenarazím nakonec, jako jsem dorazil teďko, no budu to muset přeběhnout. Tak to bude docela dobrý. Tak jedeme, lodičko. Jde. Tady je to... Tady je to hezký. Už mi začíná mozek blbnout tady z toho sněhu a všeho. Tady to hezky prodriftujeme, no jo, Drift King hezky. Tady jsme zase trošku to vzali. Blbě. Ježiši. Už tohle mi nikdy nešlo. A tam něco hořelo. Lavové jezero vidím na mapě, tak to je. Spruce biome. Dýně zase nějaký. Vracíme tam, kam nechci. Tady je voda normální. No jo, no. Chudák let, co jsem nedostal. Nevadí, se nějaký najdeme. Už zase začíná být noc, tak já si vezmu lodičku. Teda postel. Vidím na mapě tady nějakou vesničku. Tak jo, tak počkat, lopatku nemám, nevadí, uděláme si ji. Děláme si ji rovnou z ironu. Tak a jdeme za vesničkou. To vypadá na normální aukovou nebo sprucovou, pokud bych si měl typnout podle těch stromů, co tam jsou na té mapě, takový tmavší listí. Dokonce tady zalezla je trošku do toho oak biomu. Hele, tady je campfire. Nemám nějaký jídlo? Nemám, nevadí. Ahoj, co prodáváš? Ježiši, to je drahý. No, co pade z dýní? Z dýní chiseled copper, dveře. No. Hele, není tohle kovářská? Ale je to. Diamanty, tak. Botičky. Saplinky, ale botičky si vezmu hezky, ironový. To jsou tady čestka, teda crafting. Tady jsou nějaký bodůvky. Dřevo, to se mi bude hodit. Místo fabriku to asi vyměním. Co je tohle? To je nějaký schody do nebes, nějaký malinký nebo nějaký památníček na někoho nebo na něco. No. Hele. Just wait, to si vezmu. Co pade z blast furnejsky? Dřevo. Andezit. Netherrack. Tak počkej, abych mohl zkusit netherwart. Pokud si pamatuju, tak je z tohohle. No. Teď ho zasadit a... Ježišmarja, já jsem hloupej. Ono se to musí dávat na soulse, ne na netherrack. Ježišmarja, tak to... To se mi nějak moc nepovedlo, to jste neviděli. Tak ty obchoduješ uhlí za emerald. Já mu možná to jedno uhlí dám. Teda těch 15 za jeden emerald. Co tady je z tohle? Že bychom si už dali něco na helmu. Třeba takovejhle proužek. No co na to říkáte? Podle mě se mi to líbí. Mně se to líbí hezky. Není to vůbec špatné. Tady jsem už byl, kamarem. Vy se koupete? Dobrá, nebudu rušit.
Další baráky už... tady máte ještě nějaký jeden, tady jsou další schody do nebes. A bodůvky. Koberec. Zajímavý koberec. Tak, co bychom vyhodili? Už tam máme hodně, takže vyhodil bych gunpowder, silk taž nebudu potřebovat. Jinak si mohl vzít tu jednu... Ne, envelka, sakryš, nevadí. Tak, tebe nebudu potřebovat, nebudu potřebovat. Nepotřebuju, redstone zatím nepotřebuju. Takže ale tady jsem chtěl vykraftit, jo, tady ty jsem chtěl udělat na ingoty a tebe jsem chtěl udělat na ingoty, tak a teď se jich zbavím. Tak a to by bylo víc místa, takže Vítu se asi zbavím, Flint and Steelu se zbavím, Creeper hlavy se zbavím. Tak udělám si nějaký místo v tom inventáři. Co je tady dál? Máme tady tohle a tohle. Tenhle kýbl si nechám na vodu, co pade z toho magma. Redstone. Redstone. Z toho bych mohl udělat. Teda glowstone, ježišimaria. Z toho bych mohl udělat glowstone bloky. A nějaký torchflaverky. Ježišimaria, já jsem sebral všechen ten bordel. Já jsem hloupej. Torchflaverka a leathercapka. To se mi nehodí. A tady ještě poslední baráček. Tady bychom měli nějaké dřevo a chléb. Chléb je výborný, třeba s máslem, nebo ještě k tomu plátky nějaké třeba šunky. Dal bych si nějakou kuřecí šunku teďkon, se mi docela vyhládlo. Tak, co máme tady? Tak, vylez nahoru. Další chléb, můj oblíbený. Máme si jedno jablíčko, co bych mohl teďkon jíst. Možná ty bodůvky, když jsme v tom bodůvkovém biomu. A tady nahoře, tady máme další tenhle baráček. Cartography table, co pak z ní máme? Granite wall. Granite slab, tak. Kombas, to nebudu potřebovat. Tak, já jsem se teď podíval, jak dlouho už natáčím. Natáčím už přes půl hodiny, takže já si myslím, že to tady můžeme hezky ukončit. Tady u vesnice, tak. Takhle hezky u vesnice, tak. Děkuji, že jste se dívali na tuhle epizodu. Uvidíme se příště.